A pojď, pojď, pojď! Obluj, makej, makej! Nabej to! Zraděno, zrátováno. Doufám, že tentokrát čas... že Častomíra nebude proti. A druhý pokus, tím zlatné. Se nám na to Časomíra. A budeme startovat. A je odstartováno. Černovník. Je odstartováno. Litala. Krásný košík, ale Prouda se nám tady zapomněl. Tím pádem se všechno odvíjí v pomalejším tempu, protože strojník počkal s vodou, aby Prouda vystačili doběhnout. Vytazují Proudu, aby problémy nedá Proudnicu. A konec nadějí. Pokud se podíváme na časomíru, tak pravý měl straženo 20.64. Odstartováno Brno Pohunice. Zádrel na košu. Arenora. Ale máme volný stavice. Proto si mašina přisává tu a naškytala. Prouda by to a je straženo. A bylo startováno nárameč. Pěkný košík. Zaváhání levý opravdu. A bylo startováno. Košík bez zaváhání, ale zaváhání na bečka. Podařilo se. Trojník správně počkal. Asi se povedlo. Bylo startováno. Arevora. Bečka v kanonistě, zaklepnutá. Krajak na místě. Ale tam nám to zametlo s levou proudaskou. Vidíte, že ten tlak je tam obrovský. A pokud se ho tam nepodaří titul hadit. Koši krásnej, proudařky parádě vyběhli, teďka krásnej koši, proudařky už běží. Pozor, pozor, aj, jedu, jedu. Pádr na bečku. A slečna si tam připla triko mezi ozuby. Vidíte, že mašina si přistávala tu, protože to jinak je zastavitý. Bylo startováno na poprvé, krásný košík. Opět zaváhání na spoji na bečkách, ale máme nataženo. A pomalá hora, ale už je dopředu.
A bylo odstartováno hned na poprvé. Holky z Kořimy, krásný košík. Opět Bčko máme. Odstartováno hned na poprvé. Košík v pořádku. Mají nataženo, ale na pravém proudu zapomněla slečna. Celý čas se trošku posunul, i když krásné sražení, takové to sražení snu, aby mezi proudama bylo co nejlepší. Krásný košík. Současně straženo a nevěřím vlastním očím. Proto radši přesvědčit dokonce i výsledková listina se nám zasekla, protože dosáhl času 38.12. Prosím zástupce domácího dorostu. 11. Maršovice 19.37. Ještě jednoho. Chlapec se cítí silnej, že prý to unese všecko. A tak není to plato vajíček, tak když tak to pozbírá. 10. Kuřim Bčko, 19.10. Devátá Jasenice, 18.82. Osmá Zbraslav, 18.25.
Na druhém místě Benetice 17.69. Klírbl, kapela nikde, ta utekla, tak musím papadadada. První místo Trnava, prosím celý mančav. Nejenom věcné ceny, nejenom finanční odměna, ale putovní pohár memoriálu Maros. Šesté místo Krokočín 21.57. Krokočín, prosím jedno. A i ta technika už pomalu zrazuje. Věrbu, bude vyvěděno? Tak jak jsem prezentoval to nejlepší nakonec, nejenom základní části, ale i teď. Vítězství si odváží Olší, čas 19.34. Prosím všechny holky z Olší, aby přišli si přibrat cenu. I zraněná členka z toho finále nešťastného se obětuje. A je to doma! A ve finále ženské kategorie Kuzin! A je dobojováno. Král je mrtec, ať žije král. Předávám slovo. Nebudu to zdržovat. Pokud byl nějaký úraz, doufám, že jste to nahlásili. Přeju vám šťastnou cestu domů, ať se vám zítra v Litavě daří, ať tam máte alespoň o trochu lepší počasí. A ještě mi dovolte vám popřát šťastnou cestu domů a za rok nashledanou. Rozchod.